Omlouvám se za to, že jsem dal na miniaturu takovou fotku a že jsem video nazval tak, jak jsem ho nazval. Jak jistě víte, tak v tuhle chvíli se na kanále věnuju převážně dvěma sériím, a to IVPčku a Oru. IVPčku je YouTube v plenkách, tam víceméně koukám na youtubery, koukám na jejich starý videa, snuju se jim, jaký jsou kretenci, a pak je ještě na konci toho videa vyspovídám. Výborný koncept, rozhodně doporučuju zčeknout. A druhá série Oro Ogiho reakční okýnko je série, která je už se zaměřena na nějaký topik nebo na nějakou událost, kterou rozeberu do hloubky. Dál se tady objevují takový docela random, ale přesto si myslím, že zábavný a skvělý videa, jako třeba to, že jsme navštívili fast foody a papali tam. Tohle se nám tady podařilo poskládat, tohle je ten samotný výsledek, takže jsem neskutečný. Nebo jsem líkoval svoje YouTube příjmy, se tady bavíme o 500 000 korun. Reagoval na zprávy, který jsem psal jako malý youtuberům. Každý chce mít v přátelích youtubera. Odepsal lol. Opravoval si auto. Vedečko. Typí. Kámo, nemůže mě to třeba zabít? Může, no. A tak dále, pana krále. Ta tvorba v tuhle chvíli může působit trošičku rozlítaně, abych tak nějak rád vysvětlil a uvedl na pravou míru, jak se vlastně věci mají. Kanál Ogi si v tuhle chvíli prochází největším rebrandem za poslední asi 3 roky a je to něco, co mě dělá neskutečnou radost, protože se mám konečně možnost nějakým způsobem posunout, nejenom jako tady mentálně, ale taky už i vizuálně. Vy když totiž koukáte na tohle video, tak je 27.7. No a to je přesně den, kdy se releaseuje po 3 letech nová kolekce mýho merče. Tohle je ono a já jsem na to tak strašně pyšnej, protože já jsem byl actually ten, kdo navrhnul tenhle merch. Čumte, tohle je návrh, který jsem poslal Rilgeeku na zpracování merče. No a tohle je samotný výsledek, tudíž já jsem něco jako extrémní frajer. Je to prostě velká věc a já jsem strašně rád, že mám konečně merch, který si prostě můžu reálně vzít na sebe a klidně s ním teďka vyrazím do města lovit kusy. OK. Řeknu vám jednu věc, já jsem v tomhle merči byl nakupovat dneska ráno v Albertu. A ten nátlak žen, který se na mě sápal, byl naprosto nezvladatelný. Já jsem nevěděl, co mám dělat, já jsem nemohl ani utíct. Na mě se normálně tvořila fronta, kámo. Co se teda na kanále dál mění, je profilovka, je to banner, taková malá věc, jako je handle. Já vám řeknu takový hrozně krátký story time. Handle na kanále Ogi, můj předchozí handle na kanále byl diogi.cz, stejně jako to mám na Instagramu, a já jsem fakt strašně toužil po tom handlu Ogi, prostě ty krásný 3 písmenka, který tam jsou teďka. No ale on to vlastnil, jeden německý youtuber, no, měl 3 odběratele, ale můžeme ho nazvat youtuber. Týpek točil nějaký videa o programování, já jsem mu nerozuměl ani slovo, ale stejně jsem mu napsal do komentů: čau kámo, potřebuji na tebe kontakt. Dal mi kontakt, spojili jsme se na Discordu a po třeba hodině řešení jsem ho uplatil za 25-eurovou Amazon gift card, díky který mi uvolnil ten handle a udělal mi tím opravdu neskutečnou radost, protože prostě teďka je to všechno správně a moje autistický já je spokojený. Přijdu teda už k věci, jak se to teda má s tímhle kanálem, budou ještě vůbec na tomhle kanále hry a co za obsah tady můžete očekávat. Rozhodně Oro IVPčko, to je klasika. To na tomhle kanále ještě nějaký čas uvidíte. Dál se chci rozhodně věnovat videím o jídle, protože jídlo miluju. Já prostě bych jenom žral, abych nedělal nic jiného. A natáčet se u toho, to je prostě absolutně splněný sen, takže žrádlo. Udělal jsem jedno jediný video o cvičení na tomhle kanále, mělo relativně fajn dosahy. Vy jste absolutně zničili a blownuli moje expectations. Já jsem absolutně nečekal, že o to bude takovýhle zájem a děkuju vám za to, takže vás můžu ubezpečit, čas od času vyjde video s tématikou cvičení, jezení, jo, prostě toho zdravého životního stylu, tak čas od času něco takového natočím. První takový video, na který vás rozhodně už prostřednictvím tohohle videa chci týznout, je video, ve kterém udělám 2500 kliků. OK, teď si asi říkáte, ty seš úplnej proč bys něco takového dělal? Seš vůbec normální? Jo, to je docela adekvátní reakce. Nejsem. Je to asi týden, dva, co jsem na Instagram hodil post, ve kterém jsem napsal, že za každý like pod tímhle příspěvkem udělám klik. Lidi to samozřejmě nebrali vážně, nasypali tam 2500 lajků za první den a já jsem pak si uvědomil, že jsem docela v prdeli, ale jsem pánem svého slova a co řeknu, to kurva platí. Takže tohle video natočím, bude to šílená fitness challenge, můžeme to tak nazvat. Takže na tohle video se rovněž můžete těšit do 2 až 3 následujících
následujících týdnů, protože to bude šílený pain a vlastně nevím, jak dlouho mi to bude trvat, ale splním to. Dál chystám ještě jednu velkou sérii, která hodně frčí v zahraničí. Tady v Česku jsem ji prakticky neviděl, nebo jsem o to viděl jenom takový, řekněme, chabý pokusy. A samozřejmě jsem ten týpek, co hrál Brawl Stars, jsem ten týpek, co hrál Clash of Clans, jsem ten týpek, co začínal na Clash of Clans tvorbě. Týhle vizitky už se asi nikdy nezbavím. A je to asi víceméně v pořádku. Takže co bude s herníma videama? Přátelé, Okiverse expanduje. Máme tady fázi 2 tohodle univerzu. Oh yeah. V popisku videa i tady nahoře na kartě už teďka najdete můj nový herní kanál. Jmenuje se Ogi Games. Nevím, jestli tady ten název vydrží. Přemýšlel jsem taky nad variantou Ogi s někým i. Přemýšlel jsem nad Ogi Plus, Ogi 2. Klidně mi napište do komentářů nějaký vaše nápady, jak by se takovýhle gaming channel nebo druhý kanál mohl jmenovat, protože já jsem opravdu ztracený. Každopádně mi tam můžete přihlásit už teďka odběr, protože od srpna se můžete těšit znova i na nálož herních videí, protože samozřejmě hry jsou prostě bomba. Já hraju hry pořád, občas i nějakou tu Supercell hru zapnu, takže nebudu nic slibovat, ale tenhle kanál se chci opravdu teďka nechat na nějaký větší, zajímavější projekty, na kterých chci pracovat, a herní kanál bude čistě jenom od herních videí, aby se to tady nepletlo mezi tuhle víc jako real tvorbu. S tím, že pro všechny, co jste se vrátili na tenhle kanál po letech, já vás všechny strašně moc ještě jednou vítám. Neexistuje věc, která mi udělá větší radost, než když mi někdo z vás napíše do komentářů. Já si moc neodpovídám na komentáře pod posledníma videama, jsem z toho vědomý, ale všechny si čtu, všechny vždycky projedu očima a dělá mi obrovskou radost, když mi někdo z vás napíše: čau Ogi, tebe jsem sledoval prostě před 5-6 rokama, hrál si Clash Royale, hrál si Brawl Stars a prostě teďka jsem se naladil zase po letech na ten tvůj channel, ta tvorba je super. Tím mi děláte, já bych vás normálně obejmul za tohle, díky moc. Je to skvělý, vítám vás všechny zpátky a chci vás jenom ubezpečit, že ty hry, které budou vycházet na ten herní kanál, budou sice hry, některý z nich můžou mít PEGI 3, PEGI 7, já nevím, ale rozhodně to nebude dělaný stylem tak, abych cílil na 5letý děti, nic proti vám 5letým, já vás moc zdravím. Suma sumárum, chci vás jenom ubezpečit, že už se nebudu vracet zpátky, ale naopak chci, aby můj content rostl se mnou a aby vy jste rostli se mnou, aby vás ty videa prostě bavily, aby ten content pro mě byl přirozený, protože já opravdu nejsem člověk, co se ve svých videích přetvařuje, a pak to samozřejmě taky dopadalo tak, že jsem kvůli tomu vždycky na měsíc, dva, půl roku zdrhnul. No ale teďka díky tomuhle obrovskému rebrandu, díky těm největším věcem, co se na tomhle kanále za poslední roky dějou, jsem si jistý, že tenhle kanál oživíme, jsem si jistý, že tenhle kanál vyroste, a troufám si říct, že za pár měsíců, rok, dva, klidně si na to počkám, bude tenhle kanál jeden z největších v republice. OK? Markněte tyhle slova, protože mám v plánu opravdu obrovské věci a vím, že vy mi v tom pomůžete a že budete stát při mě. V popisku videa taky rozhodně čekněte odkazy na moje sociální sítě, protože tam je odkaz na Instagram, kam se pokouším nově nahrávat i nějaký reelsový formát. Je to pro mě úplná novinka, ale musím říct, že se mi docela daří. Ty čísla jsou docela fajn. Je vidět, že vás to docela baví. Ochutnávali jsme se Kliu s Radim, ochutnával jsem červy, ochutnával jsem na Starfestu jídlo s Olim, dělal jsem parodie na Mike O'Hearna. Zkouším prostě nové věci, experimentuju a rozhodně nemám v plánu polevit, ale potřebuju váš support, potřebuju, abyste u těch videí byli, abyste lajkovali, abyste komentovali, abyste followovali, takže určitě vás prosím, pojďte mi dát follow na můj Instagram, pojďte mi dát follow na můj TikTok, pojďme trošku vyhypovat ty moje sociální sítě. Přihlašte odběr pod tenhle kanál, přihlašte odběr pod novej herní kanál, mrkněte se na moje socials, no a nezapomeňte mě podpořit v týhle obrovský změně, nezapomeňte mě podpořit zakoupením novýho merče, protože tím opravdu přispějete na jednu obrovskou věc. A věřte mi, že si za rok, za dva na tenhle moment vzpomenete a řeknete si: OK, byl jsem u Ogiho rebirthu a bylo to skvělý, stálo to kurva za to. No nic, přátelé, koment sekce je teda pro vás otevřená. Já vám hrozně moc děkuju, že jste dokoukali tohle update video až do konce, i když vás asi bylo málo. Pokud jste někdo dokoukali tohle video až do konce, tak do komentáře napište třeba Freedom, kámo, napište třeba Freedom, protože já jsem konečně osvobozený od všech sraček, který jsem řešil, jsem osvobozený od té staré tvorby, no a teďka přichází úplně nová etapa, ve který vás srdečně vítám. Díky moc, že jste tady pořád se mnou.